Zdravím, já jsem Fotřík Mirek a v dnešním videu vám povím, kde a jak se chystáme umístit jímku na odpadní vodu ze záchodu nebo jinak žumpu. V současné době je dům napojen také na jímku, protože v obci není zatím vybudovaná klasická kanalizace, ale pouze stoka, kam ale nesmí přijít odpadní voda ze záchodu. Původní jímka se nachází zde v místě budoucí předsíně, proto jsem se rozhodl, že ji přesunu. Byl by do ní totiž špatný přístup a jednoduše nechceme mít prostě bobky pod podlahou v předsíně. Nové umístění se bude nacházet na opačné straně domu. Tohle místo jsem zvolil jako ideální variantu, protože je tu dost prostoru, aby jímka byla v dostatečné vzdálenosti od domu, hranice pozemku a zároveň byla snadno přístupná pro vývoz. Budoucí jímka bude mít objem 10 kubíků a rozměry 300 x 240 x 185 cm. Jáma bude na každé straně o přibližně půl metru větší. Jímka bude umístěná v hloubce přibližně 240 cm, aby nad ní bylo minimálně 50 cm zeminy a byl tak zcela zakrytý i přístupový komín. Proč jsem zvolil jímku a ne čističku odpadních vod? Jednoduše proto, že nám bylo řečeno, že úřady v naší oblasti nepovolují čističky odpadních vod. Z jakého důvodu, se přiznám, jsem příliš neřešil. Je možný, že to má co dělat s tím, že jsme relativně na kopci a pod námi jsou další parcely, tak by případný vsak mohl být problém. Druhá věc je, že sami nechceme mít vsak odpadních vod ze záchodu na zahradě, i když jsou přibližně z 95% vyčištěné. Samotná realizace by měla probíhat tak, že v průběhu června k nám dorazí parta, která odveze suť, kterou máme kolem domu, a zároveň vykope i jámu pro umístění jímky. Následně se spodek jámy mechanicky udusá. Na to bude umístěná jímka, kdy horní víko se nechá přilepit pomocí malty. Po vytvrdnutí malty vyvrtám otvory a napojím přívod odpadních vod s odvětráním, zasypu celou jímku a zas bude jeden bod rekonstrukce hotový. Aby jímka v případě vysoké hladiny spodní vody nebo například přívalových dešťů nevyplavala předtím, než se celá zasype, tak pořídím ponorné čerpadlo, které umístím vedle jímky do výkopu a v případě potřeby přebytečnou vodu odčerpá. Celkově bychom se měli pohybovat cenově okolo částky 65 000 korun. S tím, že samozřejmě největší část tvoří cena samotné jímky, která by se měla pohybovat okolo 40 000 korun i s pojezdovou horní deskou. Zbytek částky pak tvoří samotné výkopové práce, ale samozřejmě v těch je započítaný i odvoz a likvidace suti kolem domu. Nesmím samozřejmě zapomenout i na peníze za připojení jímky domu, ale tam jde hlavně o materiál, protože tam celou práci si budu dělat sám své pomocí. Takže takový je plán pro umístění nové jímky nebo žumpy, záleží na vás, jak tomu chcete říkat. Samotnou realizaci a to, jak to odpovídalo plánu, který jsem vám teď řekl, si pusťte rovnou tady v tom videu. A pokud tam je nějaký jiný video, tak jímka ještě není umístěna a to video pro vás vybral algoritmus YouTube jako nejvhodnější, takže určitě si ho taky pusťte.